Dobré ráno, sice je 12:30, ale já to můžu říct, protože já jsem posnídala a pak mi moje tělo řeklo, že je hrozně unavený, že prostě nechce z té postele vylíst. Tak jsem se chvíli četla a jak když si začnu číst, to už víte, tak taky usnu. A usnula jsem až doteď, ale teď jsem krásně probuzená. Dostala jsem zase malej hlad, jenom malej, protože přece jenom jsem to dopoledne nic neudělala, jenom tak si spala. No a jdu si udělat takový ten svůj oblíbený salátek, teplo studený. No a večer, teď jsem se dověděla úžasnou věc. Večer mě čeká divadlo. Úplně nečekaně, ale máme v Budějcích svěráky, pana svěráka a spolu. A bude tady posel z Liptáková a neb Cimrmani. A já jsem dostala VIP pozvánku, včetně rautu, takže se moc těším. A prostě mám radost z lidí kolem mě, kteří si na mě vzpomenou a prostě na mě myslí a pak mi zavolej, jestli nepůjdu. A já půjdu. Tak jo, tak si mějte, já jdu na ten oběd. Ta teplá část, to budou žampionky orestovaný, mám už je tady naložený, než se mám to zatáčet, jsem mi naložila do koření a oleje. No a zbytek už bude jenom studený a to jdu nakrájet a za chvilku budu jíst. Žampionky už se tady restují, jsou to takový ty hnědý žampiony. Nějakou zeleninku, co jsem měla v lednice, jedno rajče, kousek papriky, nějaký řekličky a kousek ledového salátu, jsou taky nakrájený. Přijde tam pak trošku veganský majolky, no a nadrtím si tam tenhle ten veganský, jakoby ten... No, balkánský a mám ho moc ráda. Ne, vždycky ho seženu, tak když už si ho seženu, tak si ho vychutnám, takže si ho tam do kousek nadrtit. No a pak už tam přijedu tady žampionky a možná nějaký semínka ještě, jdu se podívat, co tady mám. Určitě dýňový a možná i sluneční celý. A to bude můj obídek, dneska takový lehonkej. Tak oni to tady úplně široko daleko, ty žampionky jsou už na vrchu. Jak vidíte, všechno, co jsem říkala, tam je. A já vám přeju dobrou chuť, dobrý den a prostě, když se vám nechce, tak to nedělejte. Mně to dneska moc pomohlo si prostě dovolit si prospat dopoledne. A protože se 15. blíží, já to chci dočíst, takže si dovoluji ještě i číst při jídlu. To asi dovoluji celkem často. Odpoledne jsem vyrábila něco a já vám teď neprozradím úplně co a nač, to si pusťte zítřejší vlog a já už se jdu připravovat do divadla. Do divadla, nechtěla jsem vám natočit o OOTD, sluší mi to moc. No a to natočím někdy, třeba až přijdu, nebo vůbec. Já už jsem doma, jo, musím rozsvítit, že, abyste mě viděli, na fotce to bylo víc světla. Tak já už jsem doma, bylo to úplně super, já sice Cimrmany znám, obzvláště tu druhou hru, že to bylo jako dvě takové, jako vždycky oni tam jako diskutujou, mají takové jakoby přednášku a pak je ta hra. Tak tu druhou hru, to věštění z kamen, tak tu znám samozřejmě úplně dokonale, tam jsem znala slovo od slova. Ale vidět to takhle naživo, to je prostě úplně jiná liga. Klobouk dolů před panem Svěrákem a ostatními, protože opravdu děsím se, že za chvilku třeba už se ani nepojete na Cimrmany. No a co bylo vtipný, mě pozvala Alenka, Pancerů a moc jí za to děkuju, protože prostě jsem to dneska potřebovala ještě se jí takhle jako vykulturnit. A je vnuka Cimrmana, tam hrál její bývalý žák z Prachatic a teď už dlouho hraje s Cimrmanama. Já si to jméno nepamatuju, ale protože mám program, tak vám ho tady napíšu. Tak jo. A protože jsem vyspinkaná, tak ještě nejsem vůbec unavená, jdu vám se stříhat vlog na zítra. A ty koledy musím CDčka stáhnout do počítače, už si je chci zítra začít hrát, právě když budu zdobit stromeček a těším se na všechno další. No a prošli jsme se i teď Budějcema nočníma a prostě obě dvě jsme si říkali, že žijeme v krásném městě, nejkrásnější. Tak jo, tak dobrou noc a zase zítra.
Dobré ráno, další den. Já jsem se teda pustila do zdobení stromečku, ale tady vám ho ještě neukážu, nebo respektive neukážu vám to zdobení, protože já jsem ještě vyráběla spoustu nových ozdob a to všechno bude v zítřejším vlogu, který bude jenom o výrobě ozdob a zdobení stromečku. No a na ten si teda ještě musíte počkat, ale takhle to dopadlo. Mám radost, ještě teda pak jsem ho trošku došperkovala, ale prostě advent a Vánoce a všechno může začít. Respektive začalo. Baluji adventní, nebo Betlem, adventní, to není, je to Betlem od Petry Aufovy. Už mám několik let, to ještě bylo v dobách, kdy domečky úplně tak nefičily, ale mě už se tenkrát neuvěřitelně líbil. Každý rok si říkám, jestli ho nějak předělám nebo domaluju. A každý rok se pak umravním a říkám si, ne, je to Péti dílo. Tak jenom z něj otřu prach, i když byl v krabici, tak trošku je zaprášený a letos bude na trošku jiné místo, než jsem byla zvyklá, ale já mu prostě chci každý rok dopřát nějaký jiný prostor. Betlém už je na svém místě a teď opatrně slezu, doufám, že nezžufnu, aby vám ukázala, kde. Je vlastně tady na poličce nad dřezem, tady ještě přijdou French pressy, až se umejou. A myslím, že v kombinaci s tím křídlem dřevěným a s tou tyčí, kde je ten závěs makrame, se to tady hodí. Ještě potřeba bych trošku probrat ty věci na myčce. No a tady půjdu ještě vrátit do garáže nějaké věci. No a pomaličku, pomalu to tady začínám prostě dělat vánoční. Jsem zazděla oběd a protože za půl hodiny má přijít jedna holčina kvůli nějaké spolupráci, která já budu pomáhat, tak jsem objevila, že mám ještě v lednici tady dvě kukuřice, takže k obědu dneska budou jenom dva kukuřiční klasy, ale je mám ráda, tak si jdu dát. Večeř je opět můj oblíbený studenoteplý salát. Tentokrát je tam už jenom pár žampionků, ale půlka uzeného tofu, no a plus zeleninka. Zítra už asi budu muset nakoupit, no. Ale já víte, jak já to mám s nakupováním. Do tě z ledničky co zpracovat, tak nenakupuju. Si teď myslela, že vám celou dobu nahrávám a prý jsem asi nenahrála nic. Chci vám ukázat, že jsem z toho medvěda, který se mi nezdál medvědem, udělala, protože měl ten čumák takový vyvýšený, medvědi nemají. Vypadal jako pes, tak jsem mu přistřihla uši a je to pes. No a teď tady ještě stáčím drát, to proto, že vlastně zítra budeme v rozhlase s Mirkou mluvit o různých přípravách na Vánoce. A já jsem původně psala, že, nebo říkala Mirce, že bych to ráda pojela jako výroba vánočních ozdob mimo jiné. A ona do upoutávky ale dala i zdobení stolu, jako tabule. V tom já nejsem nějak úplně pečlivá, a tak jsem si řekla, že tohleto, co původně mělo být vánoční ozdoby, tak může být i držák jmenovek. Takže teď ještě namaluju nějakou hezkou jmenovku, a mám to. No a mám tu ještě jeden bílej korek, takže na ledního medvěda určitě ještě dojde, ale teď mám psa a je to držák cedulky. Dobré ráno, tak já musím říct, že mě Anička nějak přetočila trošku hodinky vnitřní, takže já už zase straším od 5 od rána, tak už mám udělanou kus práce. Teď jsem dostala hlad, tak jsem si udělala svoji klasickou tradiční snídaní, to znamená banán s lněným semínkem rozmixovaný s vodou a nějaký mysli, jedno kaky, trošku brusinek. No a tady jsem si dala dvě sušenky. To jsou tyhle manérky, limitovaná vánoční edice. A já si je právě musím takhle hrozně dávkovat, abych je prostě nesnědla na posezení. Tak ještě jednou dobré ráno. Já se nasnídám, pak chci vslíknout postele, protože dneska budu převlíkat. A pak vyrazím do rozhlasu, mezi tím by se to mělo vyprat a já pak budu pokračovat v krasojízdě. Tak jo, tak si mějte krásně zatím a já jdu snídat a zveřejnit vám vlog. Taky se vám stává, že jdete dělat něco a nakonec skončíte u něčeho úplně jiného. Já jsem šla tady převlíknout postel, protože dneska přijede Eva, tak jí tady chci dát čistý povlečení. No a tady ležely tyhle polštáře a já říkám, proč jsem si je sem položila? A pak jsem na to přišla. To jsou velký polštáře od povlečení, který já vlastně nevyužiju, protože nepoužívám tyhle ty obr polštáře. A já si z nich udělám potahy na tady ty polštáře, který mám u dole na usedačky. A zbytek bude ten klasický polštář, který potřebuji. Ten došiju jindy. Dneska to bude hrozně jednoduchý, tady si to vyměřím.
ustřihnu, poruby sešiju, zapínání, to je hotový. Malinko to zúžím a mám to hotový, takže je to vlastně dva střihy a dva švy. Tak já jdu na to, to stihnu ještě před rozhlasem. To jsem sice nestihla převlíknout, ale podtahy na polštářky, tady na gaučíček, mám hotový. Tak teď už to tady ladí skoro úplně kompletně. Tak já mažu do rozhlasu, asi letos naposled, vlastně ještě budem přetáčet příští týden lednový díl, protože já budu si v té Americe. No a oblečená jsem úplně stejně jako do divadla, já prostě nemám ve zvyku vytahovat víc věcí, než je nutný a prostě vždycky to vemu párkrát a pak to teprve vyperu. Tak jo, tak já běžím a já vám pak ještě něco řeknu v rozhlasu. I v rozhlasu je výtah. A mě to ukal. Neděle, kdy vodnář ovlivňuje lítko, holeň, kotník, patu a křečové žíly. A pozor, hlavní akupresurní bod na noze je v zákolení. Malé body se od něj táhnou středem od stehen nahoru a středem lítka dolů až ke dvěma bodům po stranách achilovy šlachy. K akupresuře použijete palce. Dva body na achilově šlaše tiskněte zároveň proti sobě. Takže vidíte, no to je někdy docela jednoduché, protřepejte nohy, žilám nesvědčí dlouhé stání ani sezení. A pokud chcete být zdravé, tak pro zdraví i krásu si najdete čas na cvik. Nohy na zdi, nohy nahoru, zkrátka dejte nohy nahoru. A nebo pokud se chcete někam vydat, tak třeba můžete... Tak Mirka vám poradila podle lunárního kalendáře, co a jak. Já a už teď končíme, jak říká Mirka, už jsme to dožvástali, ale ano. Bylo to zase příjemné, milé. A já se těším, protože tohle byla moje poslední dámská jízda v letošním roce, že příští rok zase budeme pěkně spolu žvástat. Co ty ano, na to ano, a především já už teď mohu slíbit, že budeme balit dárek, ale nebude to vánoční, nebojte se, budeme balit dárek, řekněme, k takovým kulatým narozeninám, protože koupit dárek je jedna věc, ale zabalit ho tak, aby se vám líbil a aby především byl ten oslavenec překvapený, tak o to se s Monikou pokusíme. Tedy pokusí se Monika, já budu přihlížet a když tak přidržovat provázky. No a to už příští týden, takže to vám taky natočím a uvidíte a uslyšíte to v novém roce. A i tahle povlečená postel jednou potřebuje převlíknout a to se stává právě dnes, protože moje tradice je na advent mít čistě nově povlečenou. Sice jsem už v půlce adventu, když jsem to nestíhala, ale jdeme na to. Dneska převlíkám, povlíkám a budu šít ještě jednou, protože jsem zjistila, že tyhle polštáře, já prostě myslela, že jsem objednala malé. A jsou velké. Vracet je nebudu. Stejně nemám povleky na malý polštářky, takže jdu tento velký polštář opět upravit, že to sestřihnu a sešu na malý polštář. No, to mě chybělo. Dneska z toho šití nevídu. Chtěla jsem to jenom přehnout, ten velký polštář na tyhle týmí 60 na 60 a nevypadá to dobře. Takže jdu ještě upravit i tyhle polštáře. Já jsem prostě upravovatel polštářů, ale tady ty upraveny už jsou dobrý. No ještě, no, prostě jsem si zase přidělala práci. Kdybych to udělala dřív, no, ale znáte to, chci to mít dneska. Šitý, neustřihávala jsem nic, jenom jsem to prostě zmenšila, kdykoliv to můžu vypárat, předělat. Teď to jdu navlíknout a doufám, že to bude dobrý. A mám převlíknuto, mám z toho velkou radost a těším se na dnešní noc, protože fakt jsem nikdy pod plyšovým povlečením nespala. Je tam teda rozdíl barevnej, ten mě trošičku jako, chápete, můj perfekcionismus mi to tam trošku jako nabourává, ale nakonec si myslím, že to dám, že je, není šedá jako šedá. Tady to už je pro mě trošku béžová, jo. To je právě rozdíl mezi šedou a béžovou, velmi malý. No, takže tohle je hotovo, no a půjdu nakoupit a pak už přijede Eva. No a večer hrajem s kulíkama tady u mě doma, teda jenom spár, ale musíme trénovat na koncert příští týden. Tak to bude vypadat, až večer budou i ty vločky svítit v oknech, to bude krása. Jsem doma z nákupu a mám takovou radost, po dlouhý době jsem zase narazila na tady ty tašky v Lidlu s 3 kila, je tam 3 kila ovoce, zelenina, zachraň jídlo, já myslím, že mám
protože moje většina mých nákupů je ovoce a zelenina, nebo hodně, tak já to jedle úplně pro mě maxi nejlepší. Vidím tam lilek, asi teda bude baba ganuš, budu dělat pomazánku. No mňam, už se fakt těším. Přátelé, tohle všechno za 50 korun. Rajčata, řepa, mrkev, pomeranče, mandarinky, banány, lilek, jablíčka, rozumí víno a papriky, papriky. No jako, já jsem úplně nadšená. Má Vánoce, Vánoce z Lidlu. Tak já to jdu nějak uklidit, vybalit všechno ostatní. A Evička už je na cestě, tak se těším. A dneska večer, už jsem říkala, tady navíc budeme hrát, ale předtím se ještě asi s Evou půjdu projít na náměstí, aby viděla, jak to tady máme krásně. Protože jsem v těch taškách měla ten lilek, tak ten se rychle spotřebovat. Já ho upeču a pak z něj udělám baba ganuš, což je taková pomazánka na večer, úplně super. Peču takhle celý v celku, nic neprobodávám, prostě ho tam šupnu. A dala jsem tam pečící papír, protože někdy z něj odkapává trošku šťávy, tak ať ho nemám ten hned zase hnedka špinavý. No a dám to zatím na půl hodiny, pak si píchnu, uvidím, jak bude měkký a pak vám ukážu, jak se taková baba ganuš dělá. Lilek je upečený, teď ho nechám vychladnout, pak z něj ten obsah vyškrabu, smíchám s tahiny, česnekem a má taková pomazánka. Neboli baba ganuš. Přesný recept najdete v mý první kuchařce. Krajinskou ulicí míříme na náměstí, kde je to opět krásný, plný lidí, vánoční a adventní atmosféry. A pozor, svařáček jsme měli přímo od paní primátorky a jejího zástupce a byl moc dobrý a byl zdarma. Tak na zdraví! Na dnešní hraní kulíku u mě budu dělat svůj nejlepší punč. Recept už mám dávno na stránkách, dokonce teď jsem si sama ho musela zkontrolovat, abych to nespletla, přece jenom to dělám jenom jednou ročně. A potřebujete jeden díl jablečního džusu, půl dílu sladkého vína nebo sladšího vína, pokud nechcete přidávat už pak cukr, a čtvrtinku nebo třetinku těch poměrů božkova rumu. Plus mandarinky, buď čerstvý, a nebo jednodušší je takhle už vyloupaný. A ořechy, případně pomeranč, plátky a tak dále, ale to uvidíte. První ale svaříme tyhle ty tři věci. Podle sladkosti můžeme přisladit, ale jak jsem říkala, když použijete sladký víno, tak už sladit nemusíte. Samozřejmě můžete do toho přidat i tu šťávu z mandarinek. Přece ji nevylejete. No, můžete ještě vypít. Krásně jsme si zahráli, punč všichni chválili a vy si ho taky vyzkoušejte. Recept najdete dole pod videem. Líbil se vám můj vlog? Pokud ano, budu ráda, když podpoříte mou tvorbu a pozvete mě na kafe. Odkaz jak na to najdete dole pod videem. A já předem všem moc děkuju.